Čau lidi, zdravím vás, potkám vás, vítám u nového videa z Fortniteu a v dnešním videu se podíváme na nový Star Wars update. Teď jsem klikl na Battle Royale a vyjela mi tady tahle animace. Nechápu proč lidi, protože tahle byla na sezónu. Když vyšla tahle sezóna, tak to tady bylo. Takže teďka nechápu, proč to tady je. Ty krát, no tohle tady už bylo, myslím. Jo? Jo, to už tady bylo. Když vyšla nová sezóna. Že já to skipuju. A jinak, už tady máme to Star Wars pozadí. Protože teďka mi tam vyběhla předtím nějaká, ty kráso. Máme tady novýho AVR Troopera. No tak to bude velký ještě. Máme tady Luka. A má v baťušku Jodu. Máme tady Lando Calrissiana. Ty krásy lidi. Jo, máme tady to nový auto. Ty krásy. Tyhle si postavy bych tady chtěl. Bo-Katan. The Armory. A Sabina Wren. Tyhle si bych tady chtěl, fakt kdyby tady byli. Třeba tady jsou přidaný v šofu, ještě se dostaneme dál. Máme tady Hanna Sola, jo to už tady bylo tohle. Boba Fett mám koupit, ale máme tady bubny. Máme tady nějakou Star Wars cinematiku. Kantina. To si musím koupit, to je ta hudba. Z toho mi nevíte asi, jestli jste viděli Star Wars, tak jo. Jak je prostě taková ta hospoda. Byl tam Han Solo s Čubakou. Jo, a tady máme ty Lego věci. A to je vše? Ne, to je fakt všechno. Počkej, podíváme se, jestli není ještě nějaký nový pack. A vypadá. Jo, je tady! Ten Lego pás, který se si se tady bude. Hele, můžeme se jít podívat, to uvidíme v Lego modu, ty odměny. Tak, Lego mod máme tady. Lego pás, yes, tady to máme. Takže vy když to koupíte, tak za 1400 V-Bucks dostanete Čubaku a všechno tohle dole. A tohle to nahoře je za free, ale tak ty odměny tady dole vypadají mega dobře. O, to se mi fakt líbí. Tohle je teda ta poslední odměna. Za free, a ta je dobrá. Lidi, to budeme hrát. Večer bude stream, takže si to spolu zahrajeme. Možná uvidím, protože budeme stavět Skybase v Battle Royalech. Budou tam laserový meče asi. Budeme se podívat ještě do Battle Royale, zjistíme. Tady jsou tady ty věci za free. Ty nejsou nic moc oproti těmhle. O, to vypadá tak dobře ty budovy. Mega se mi to líbí. Počkej, ještě se chci podívat zpátky do toho shopu. Jo, ale chci si dát normální. Ať to. Ať zbytečně. Ne, to nechci vidět Lego. Dobrý, no, tak. Jo, hoši, tohle tady teď vidím jenom v Lego. O, ten vypadá dobře, ale. Ale ne, asi si kupovat nebudu. Já bych si chtěl počkat na tu bok. Ale tady je C3PO. Nice, tak to je dobrý batoh. Ale zase ten Luke nevypadá tak moc dobře. A ten Yoda jako batoh, to je dobrý. To je dobrý, ale tady je Lando a tohle auto. Doufám, že sem přidají Bo-Katan. Nebo prostě kohokoliv. Z těch tří. Boba Fett už tady je. My máme i ty styly pak na to auto, ty gumy. Oh, prosím, to bych strašně chtěl. Aby tyhle tři tady byly. To by byly lidi nákupy teprve. To by byly trochu jiná, i tyhle si od něj přijde, jsou tam za free.
Ty bubny jako OK, ten klavír taky, ale tohle cinematika je dobrá, no prostě ta písnička je dobrá. Jo, a ještě se nepojďme teda do Battle Royale, co máme novýho tam. Dáme asi buildy to úplně jedno a jdem se tam mrknout. Jinak ještě, jo, tady v questech máme ty questy na toho Čubaku, do toho, počkej, už letíme. A tady taky máme questy na to Lego, jo. A kam to lendnem? Já nevím, jestli jsou přidaný. Tady nejsou žádný nový lokace. No, zkusíme to někam. Abych chtěl někde vzduch, abychom se mohli rychle pohybovat. Dobrý, vezmeme to třeba nosem, když jsme tady. O, lidi, už to vidím. Už to vidím. Počkej, doufám, nebudu muset fajtit s těma. Budu muset, to prdel, jsou tam tři lidi. Oni mají ty laserovky. Yes, to tady měli přidat. To je mega dobrá zbraň, máte nekonečno nábojů totiž. Ale ne, tak. Máte nekonečno nábojů, jenom se vám to bude přehrývat, když budete střílet. Nevím, jo, už se přehrývá. Jo, vidíte? Máme tři, dobrý, tak tady přidali ty nové zbraně, OK. No nový, oni už byli přidaný, myslím, a jsou trochu poupravený. A jsem se zapomněl nahodit Star Wars skin lidi. No to je jedno, večer si dám Star Wars skin. A počkat, mě zajímá, pak další stejně nebudou ty laserový meče, prostě až najdu, tak se vám ozvu. Hele lidi, vidím zemní svatinu, takže to znamená, že tady ještě asi budou ty živly. Má tam nějaký borec. No, vezme jí zemce, to je nejlepší. Dobrý, on už to líval. Nevadí, ale takže živly tady jsou, tak já nemyslím, že jsou tady laserový meče. Třeba jsou jenom v legu. To zjistíme všechno večer, bude stream, takže... Hele, se fajtují kolem... Tak 11. bude stream meče. Takže se můžete přijít podívat, pokud budete chtít. A já jdu ještě furt hledat ty laserový meče, musí tady být přece. To prčí, tady je ta Čubakova zbraň, a jenže mě tady vyklepe tenhle borec. No. Tam byla ta Čubakova kůže, já jsem ji viděl lidi. A škoda, že si nemůžu dát nějaký mod, jako... A dívejte, co pěk se to používá. Takže to se bude nějak nabíjet, nějak čarčovat. Já bych chtěl, aby to ještě použít to, protože... Jo, to se tak čarčuje. Oh. Tak to bude mega dobrý. A nevím, jak kolik to dává damage, no. To zjistíme večer, tady jsou laserový meče a to... Ale kdyby byly ukázané na mapě, ne? Jak předtím, zatím nebyly. Laserový meče tady asi nejsou. Ale tak aspoň víme, že tady je tam ta zbraň a ta od Čubaky, tak už. To není špatný. Za mě jako se mi ten update celkem líbí. Já jsem spokojený. Přidali tady nový 3 Star Wars skiny. Čím jsem jako hodně spokojený, tady ten je pěkný. Luke taky není špatný. Hele, jsme si nepouštěli ještě ten lémont. Dokonalý. Mně se líbí ten C3PO batoh. Kdybych byl milionář, tak bych to tady koupil, že? Ale nejsem. Ale jestli tady přidají Bo-Katan, tuhle The Armory a Sabinu Wren, tak jako Bo-Katan si koupím určitě. Mohli by tady, no a tuhle taky kam. Tu strašně taky chci. A Sabinu Wren bych si taky koupil. Taky není špatná. To by musel být boháč. Mám 2200 výbaků, no nejsem moc boháč. Večer nahodíme nějaký Star Wars skin.
podíváme se ještě na to LEGO a tak, takže se uvidíme na streamu. A já doufám, že se vám tohle videjko z updateu líbilo, pokud ano, tak nezapomeňte dát like, pokud nemáte, tak dejte ještě odběr a nech se mějte. Čau.